Film začíná tmou. Vkládám několik vteřin tmy na začátek každého filmu. První 3 vteřiny vyčistí prostor pro to, co má přijít. Dalších 5 vteřin napne nervy k prasknutí v očekávání toho budoucího. Řekněte mi něco, zkoušíme si zvuk. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ble, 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 ble. Děkuju, dobrý. Za mě můžeme. Zvuk máme, klima nastaveno. Co? Měníme sklo? Měním to. Čekáme na kameru. Vidíme čas. A když se filmu dotkneme, čas máme dokonce v rukou. To je zkušenost, kterou nikdy jindy ani nijak jinak nezakusíme. S kouskem filmu máme v rukou čas, který začíná, běží a končí. V jednotlivých okénkách rozpoznáváme skutečnost. Navíc máme v rukou jakýsi celek. Něco, co má začátek, prostředek a konec. Kouzlo prvního řádu. He opened the door. It was completely dark. Light penetrated through the open door into the corridor. For a moment nothing could be seen. The first thing he caught sight of in the space was himself. The light drew on the ground the long shadow of the figure. He came along the corridor and stopped without a sound. His head was turned towards the door into another room. At the dawn of ages, the moment you just have to grasp your own faith. Similar stories often fill up page after page with a sufficient amount of ink. And now the point number 6. You don't know something, you better know. Nobody knows it. Nobody's perfect. Close to it. But there is always one story that is left out. I now desire a story with a hint of assurance. And hope. Yeah.